Tak dneska se spožděním vyrážíme v kompletní sestavě, konečně směr Lednice-Valtice. Objížďka okolo pivovaru a rybníku. Po pěkný objížďce se napojíme zase zpátky na plánovanou trasu. Takže jedeme mezi poli. Koukej, Matěj jede. Teta. Tam jedem, jo? No. A babí. Pomocný navigátor bude Dulič. A přijedeme do obce Ladná, kde mají krásný kostel. A hřebčín, u kterého se musíme zastavit. Třetí u tohohle kostelíku. No, to už je to třetí. A do třetice přijíždíme na ranč Ladná. Tak se zase podíváme na koníky. Malá dělá teta, vy. Podle řeky Vie přijíždíme k odbočce Orva. A jedem dolů. No koukej. Tady je les. To je hezký, viď? Hop. Dobrá, dobrý. Krásný. No a přijíždíme na Janův hrad. Před časem jsme tu byli. A dnes opět. Koukej dát. Tady je hrad, vidíš ten hrad? Jsi na rukách? Jo. Yeah, jo. Tři malý piva s Jany. Jsme si kratší pauzu dali na Janově hradě. Na malý pivko. Je okolo kanál vodní. Je to moc fajn. Pojedeme dál. Tohle je pro mě utrpení. Tak cyklotým Udlice dorazil na zámeček v Lednici. Sama na zdar výletu. A jsme s Dádou a jsme tu. Tu. Veď? Tak a pojedeme na Valtice. Ale už kape. Začíná poprchávat, jdeme se schovat. Jdeme se rychle schovat, než tam přijde bouřka. Ta čekačka chvilku, no. Ale tam už je jasno na druhé straně. Jdeme po Lednici v krátkým dešti. Tady jsou dokonce mokré cesty a před námi je krásný bouřkový mrák, ale ten asi před námi utíká, tak to bude pravděpodobně v pohodě. Vodárna, to je nevydaný odpočívadlo. Lednické rybníky. Ze stromu kape, země se páří, se tady hezky zapršelo. Krásná cestička lesem. Tady pěkně pršelo.
No, tady asi pěkně, no. Takže po krátké čůrací pauze jedeme dál. A my hezky koukáme, jak teď lítá na záda bláto. Borový les. To je vzdoušek. Zámek Valtice, kaple svatého Huberta. Ty bláho, Pavlí, ty máš ty záda. Čekáme u Národní přírodní památky randevu. Tak a koukejte tady doleva. Máme tady zámeček Valtice. Tak nejčistší je dneska teta. Ano. Jo. Klasy, ano. A já to mám i na kufru všude. Ty, já mám ale jenom koukej, Dani, a to nespadne, ano. Triko taky. Opa. Tak jsme ve Valticích na náměstí. Dále je zámek, dáme si něco. Tak jsme dorazili do zahradní restaurace Albero. Ne, to mi dělá papu, pojď. Můžeme se na papu. Tady! Tak ten se dopřává. A dvakrát tady máme. A krba nám přijedný žebra. Valtické náměstíčko. Zase krásná polňačka. Hop, hop. Les je tady, viď? Jedeme lesem. Daleko. Daleko. Krásná cestička. Ale dál nevede. A konec. To si děláš srandu. Takže cyklotým Udlice se otáčí a tuhle krásná cesta nám tady končí. Dál už je to spíš propis. Jsme na obídné trase. Tam bychom jeli souběžně tady s tou cestou. Tady bychom jeli tou cestou dál. Jede vlak. No a jsme v Břeclavi. No a projíždíme v Břeclavi a teďka asi na silnici. Záda je ve svým živlu, viď? Tak musíte dělat kapučínko a máme tady tanečníka. Jedeš. Mám i tanec.
hip-hop studuje. A to je ona ta hudba, jo, Dani. No vidíš, jak se mu to líbí a ty nadáváš. Tak opouštím občerstvení jeden. Další, no. Další bude, chciš počkat. A jdeme přes vodu. Trať. Jinak jsme museli po šílený silnici. Máme šílenou terénní vložku, no s bobinou je to docela zábava. Dobrý. Ty brďo, to byla cesta, viď? Před námi je cílová rovinka, ale proti pěknému větru. Takže je super. A ten konec byl výživný. Do kopce a proti větru a s nákladem. Super.